V pondělí 25. ledna zabezpečovaly letecké služby Hradec Králové přílet a následný odlet letadla Embraer 505 Phenom 300. Jedná se o kategorii Light Jet, určenou pro přepravu 6 cestujících s maximální rychlostí 830 km v hodině. Dolet letadla činí až 3700 km a pro své užitné vlastnosti je jedním z nejprodávanějších letadel v této kategorii. Letecké služby Hradec Králové zabezpečovaly pro zákazníka služby spojené s odbavením cestujících, tlakové plnění paliva a hasičskou záchrannou službu.